Novoluní ve váhách nastane 14. října a bude druhým zatměním v cyklu Beran váhy, se kterým budeme v nadcházejících letech pracovat. Vzhledem k tomu, že tento cyklus zatmění je relativně nový, mnoho semínek se teprve zasévá. Možná si zatím nedokážeme přesně uvědomit, jakou cestou nás tento cyklus zatmění provede a může nám připadat těžší vidět širší souvislosti. Nějaký širší obraz se však utváří a pokud mu dokážeme důvěřovat, bude pro nás mnohem snazší projít vším, co se v rámci tohoto zatmění objeví. Vězte, že cokoliv se objeví, není celý příběh. Jak se bude cyklus zatmění více odkrývat, budeme schopni jasněji vidět, kam přesně jsme vedeni. V kolektivním měřítku cyklu zatmění Berana a Vah spouští naše vazby, intimitu, vztahy a to, jak se v nich rozhodneme projevovat. Působí také na naše pocity vnitřní síly a sebedůvěry a připomíná nám, že každý z nás má to, co je nezbytné k tomu, aby vedl co nejlepší život. Všechna tato témata se budou v rámci tohoto cyklu zatmění neustále objevovat. Vzhledem k tomu, že Beran i Váhy jsou zásadními znameními zvěrokruhu, je pravděpodobné, že z této cesty vykročíme s větší silou, vůdčími schopnosti a možná i s nově objevenými dovednosti či talenty. První zatmění jsme v cyklu Beran Váhy zažili již v dubnu letošního roku. Vzpomeňte si, jaká témata se v té době odehrávala ve vašem životě. Neznamená to, že se stejná témata budou opakovat, ale možná je to, co jste v té době ve svém životě prožívali, připraveno k posunu nebo prožijete další kapitolu toho, co se vyvinulo. Opět může být těžké dát si všechny střípky do pořádku, ale možná bude dobré vést si deník, abyste si mohli zapisovat témata a zážitky při každém zatmění. Teprve až se na to vše podíváte zpětně, budete schopni pochopit smysl cesty, kterou jste se vydali. Zatmění slunce spadá pod novoluní, takže si je můžete představit jako nabitá novoluní. Novoluní jsou počátečním bodem lunárního cyklu a počátečním bodem nové kapitoly našeho života. Při novoluní se energie stahuje do našeho nitra a my jsme vedeni k tomu, abychom se spojili se svou hlubší pravdou. Co je pro nás skutečně důležité? Po čem toužíme? Jak se skutečně cítíme? Spojení s naším vnitřním světem můžeme odemknout novou úroveň porozumění nejen tomu, kdo jsme, ale i tomu, kam směřujeme. Možná ucítíme, jak v nás probublávají nové nápady, nebo začneme tušit, co bychom chtěli vyslat do světa. Novoluní jsou fantastickým obdobím pro stanovení záměrů, jelikož při novoluní jsou tyto energie mnohem silnější. Díky těmto silným energiím si můžeme stanovit velmi silné záměry. To, co vysíláme do vesmíru, bude zesílené a silné. Protože jsou však energie zatmění tak silné, lze ve skutečnosti nalézt více síly v odevzdávání. To znamená, že spíše, než abychom se snažili ovládat průběh, odevzdáme se vesmíru. Necháme se unášet a důvěřujme, že cokoliv nám přijde do cesty, bude přesně to, co potřebujeme pro náš aktuální stav vědomí. Zatmění lze vnímat jako portály do vyšších stavů vědomí. Pomáhají nám udělat kvantový skok do nových a rozvinutějších stavů bytí. Urychlují naši smlouvu duší a posouvají nás směrem k našemu osudu větší rychlostí. Z tohoto důvodu mají zatmění tendenci přinášet osudové události a mají tendenci nás dostat tam, kde potřebujeme být, bez ohledu na záměry, které se můžeme snažit stanovit. To neznamená, že nemůžeme mít své slovo, konec konců jsme spolutvůrci tohoto vesmíru, ale zdá se, že při zatmění je tendence nasměrovat nás směrem, o němž vesmír ví, že je nejlepší. Abychom při tomto zatmění získali více vodítek, můžeme se podívat na planetární aktivitu, která se kolem něj odehrává. Vzhledem k tomu, že spadá do znamení Vah, můžeme očekávat, že se objeví některá témata týkající se rovnováhy.
váhy regulují tok dávání a přijímání v našem životě. Pokud jsme dávali příliš mnoho nebo naopak málo, je možné rovnováhu obnovit. Stejně tak, pokud jsme příliš přijímali nebo nedostávali, může být rovnováha obnovena. Jakékoliv situace, které se při tomto zatmění odehrají, nás mohou přivést zpět do středu nebo do středového bodu, kde můžeme pocítit větší harmonii v situacích kolem nás. Možná místo toho, abychom se nechali strhnout dualitou situace, můžeme najít způsob, jak spolupracovat. Ve skutečnosti je jednou z nejsilnějších lekcí při práci s energií vah nalezení našeho smyslu pro spolupráci namísto kompromisu. Nechceme dělat kompromisy sami se sebou, s tím, kdo jsme a za čím si stojíme, takže posun z tohoto stavu do místa spolupráce nám pomůže zvládnout určitou část této energie. Váhy také vládnou našim vztahům, takže to může být téma, které se při tomto zatmění objeví. V našem životě se může spustit určitý vztah a my se můžeme ocitnout v situaci, kdy budeme muset zhodnotit své působení s touto osobou. Možná budeme mít pocit, že nám někdo bere příliš mnoho z naší moci, nebo zjistíme, že potřebujeme být pravdiví k tomu, kým jsme, a nenechat se vtáhnout do energie druhé osoby. Při tomto zatmění slunce je aktivní také Pluto, pán podsvětí, což znamená, že se může rozvinout boj o moc. Tento boj o moc se může odehrávat s jinou osobou, ale také v nás samotných. Můžeme se snažit ukončit vztah, o kterém víme, že už dosloužil, nebo se můžeme v duchu přetahovat o to, jak určitou situaci nebo osobu zvládnout. Tyto energie se mohou zdát intenzivní, zejména proto, že budou pod vlivem energií zatmění ještě zesílené, ale Pluto nás přiměje, abychom se podívali do nejhlubších koutů své mysli. Přiměje nás, abychom se ponořili hlouběji do všech těch stinných štěrbin, které často rádi ignorujeme. Pokud jde o Pluto, nemůžeme tuto práci obejít nebo ji uhladit láskou a světlem. Musíme se pustit do hloubky, musíme stíny integrovat, abychom je mohli následně přetransformovat do světla. To je hluboká práce, která se odráží v energiích tohoto zatmění. Pokud to zní intenzivně, je to proto, že to tak je. S těžkými energiemi Pluta však pracuje i další síla, která pochází od Chirona. Chiron je planetka známá jako léčitel zranění. Když se aktivuje, pomáhá nám čerpat sílu z našich zranění. Během novoluní ve vahách se můžeme spojit s energiemi Chironu, abychom si uvědomili, že i když v sobě můžeme mít zranění a traumata, stále můžeme vést krásný život. Můžeme si pomocí něj připomenout, že naše zranění mohou být naši silou. Chiron se při tomto zatmění aktivoval a spolu s Plutem může zesílit svou sílu. Může nám pomoci cestovat do hlubin a skutečně se jednou provždy smířit s tím, co najdeme. Díky této planetární kombinaci by toto zatmění mohlo skutečně působit hluboce léčivě a regeneračně. Můžeme pocítit větší klid, harmonii a přijetí toho, kde se nacházíme. Toto zatmění pro nás zasévá semínka. Můžeme zažít problémy, které se objeví, nebo si všimnout témat v našich vztazích. Možná se dokonce s někým dostaneme do boje o moc. Nabízí se zde však i hluboké uzdravení. Uzdravení, které nám může pomoci napravit naše vazby, to, jak se vztahujeme k ostatním a jak se rozhodujeme vyjádřit svou pravdu. Toto zatmění je mocné proto, abychom se postavili do svého světla, prosadili, co potřebujeme a dali svému okolí najevo, jak se můžeme nejlépe cítit podporováni. Pokud jsme dávali a dáváme, bude třeba najít rovnováhu. Pokud jsme brali a bereme, bude třeba rovněž najít rovnováhu. Výsledkem tohoto zatmění bude harmonie. Zpočátku se můžeme cítit vyvedeni z rovnováhy, ale jsme na cestě k většímu klidu a sebepřijetí.